Já myslím, že všichni víme, a já bych to také nedělal, že lidé nevolí rozhádané politické strany a sociální demokracie je z toho dobře vědomá. Dnes jsme se plně shodli na tom, že si nebudeme vyměňovat vzkazy přes média a povedeme diskuzi uvnitř sociální demokracie. To je vše, co vám k tomu mohu říct.